práce přece nemusí být vždy jen rutina. Božinku, já jsem tak vzrušený, to je tak wonderful, baby, oh my god. Move your ass, let's go, competition, baby, Hele, hele. Dá se to v ní i pořádně užít. V pořádku. Ano. Sakra. Jak se dostanu nejrychleji k domu? Nejlíp pěšky, vystupte si. Parťáku, neukrad si náhodou před chvílí jeptišku? Neříkej mi, že byla pravá. To musíš vážně zničit každý auto. Kobra 11. Každé odpoledne na Nova Action.